Pěkný den, dámy a pánové. Pojďme se podívat na fotografie ze 43. týdne. Zadání bylo nerovný horizont. To znamená, měli jste použít horizont kreativním způsobem, tak, aby to dávalo smysl, aby nebyl v rovině. To znamená opravdu pracovat s takovým tím jednou z těch věcí, na kterou hodně apeluju, abyste, když fotíte krajinářskou fotografii, měli ten horizont tak, jak má být, aby stromy šly nahoru, aby pěkně zem byla srovnaná. Takže pojďme se podívat, protože samozřejmě je to porušení nějakého pravidla a je zapotřebí opravdu nad tím přemýšlet a použít to velice kreativně, aby to dávalo smysl. Takže primárně mě bude zajímat, jestli to dává smysl, jestli to té fotografii pomáhá, nebo jestli by byla stejně dobrá, kdyby ten horizont byl nějakým způsobem rovný. První snímek, který tady máme, pozor na ostrost, to je první věc, ale jinak, co se týče, nebudu tady teďka hodnotit moc jiné věci, nebo bavit se o jiných věcech, protože ono hodnocení samozřejmě zase vždycky v úvozovkách, ale budeme se bavit o jiných věcech a jedna z těch jiných věcí, budeme se bavit o tom horizontu, nebudeme se bavit o jiných věcech, tak je to správně. Takže horizont, jak to tady funguje? Mně to tady vůbec nevadí. Mně se tady celkem líbí, mně přijde, že to přidává dynamiku do toho snímku a myslím si, že to funguje. On tady není vidět horizont jako takový, je tady samozřejmě nějaká přiznaná linie, která by měla být pravděpodobně vodorovná, ale horizont nám tady někde za snímkem. Nicméně já si myslím, že tady toho opravdu funguje velice dobře a nemám s tím vůbec problém. Myslím si, že toto je dobré použití. Tak, tady máme, řekněme, nějaký pohled z hůru, nejsem si úplně jistý, jestli tady tohle to úplně stoprocentně naplňuje to zadání, jaké mělo být, jo? Protože tím, že tam tu, že ten horizont nebo nějakou tu vodorovnou linii výraznou do toho snímku nezahrneme vůbec, tak to trošku obchází to zadání. Takže ano, jako dovedu si představit, že tady to samozřejmě nějakým způsobem ten horizont v podstatě ignoruje. A já bych chtěl, aby jsme s ním spíše pracovali výrazně. Tak, co tady? Pojďme zkusit. Teďka to máme takhle ten snímek. Když to zkusíme oříznout rovně, tak já samozřejmě ořezávám hodně. Nicméně u toho portrétu řekněme, že mě to nevadí. Na druhou stranu, možná kdyby byl svisle, že by to nebylo... Možná, že by to bylo o chlup lepší. Myslím si, že by to mohlo být o chlup lepší. Toto... Nevidím v tom problém, nemyslím, že ta fotka je špatná kvůli tomu nebo něco takového, ale je to natolik, že je vidět, že to je záměr, což je důležité. Je to natolik natočené, že je vidět, že to je opravdu záměr. Nicméně si myslím, že kdyby to bylo vyfocené na svislo, takže by to vůbec té fotografii neubralo. A myslím si, že to je ale hezká fotografie. Tak, tady toto jsou, tady tyhle ty linie si myslím, že by mohly fungovat, protože tady je to spíš o nějakém kreativním vyjádření, o zachycení tady těchhle z těch tvarů. Tady si myslím, že by tohle to mohlo fungovat a tady to určitě funguje, protože dokonce potřebujete ten kříž dostat do nějaké, ne úplně diagonály, ale do nějaké šikminy, protože jinak byste tady špatně perspektivou vešel. Takže toto si myslím, že je velice dobré použití toho, té, řekněme, perspektivy a toho, že opravdu tady ta svislice třeba nemusí být svislá. Tak, co pak máme tady? Tak, zase zkusíme jenom jednoduše, nebudu to ořezávat. Tak, jaký je v tom rozdíl? Toto je taková téměř reportážní varianta. Když to máme takhle, tak to jakoby rozbíjí tu realitu a vytváří to grafiku. Takže tady se mně to líbí, to použití. Protože opravdu, když je to rovně, tak je to, řekněme, téměř dokumentární snímek fakt toho, jak to vypadá v tom podchodu a je to na první pohled jakoby rozeznatelné. Teďka je to samozřejmě taky rozeznatelné, ale tím nakosením se tam bortí trošku takové to uchopitelné. Teďka tam jdu a už to není ten z toho pohledu toho chodce, jakoby. Takže toto zase si myslím, že je dobré použití křivého horizontu. Tak, co tady? Tady si nevím, jestli jsme úplně si rozuměli, protože on tady horizont je rovný. Akorát je samozřejmě pokřivený perspektivou tím, že to jde k nám. Tady tohle to by, jako, toto samozřejmě je správně, že takhle je, jo? Ale není to úplně to, co jsem chtěl, abyste fotografovali. No, není to úplně to správné. Toto je to správné. To, kde je ten horizont
a je vyloženě pokřivený. Tady je to čistě perspektiva. To, že tady tahle ta linie nezačíná tam, kde končí, tak není způsobené samozřejmě tím. Toto je dobře vyfocené. Tady to je v uvozovkách špatně vyfocené, ale horizont je křivý. Zase, myslím si, že tady se to podařilo, ten záměr, že to je grafická záležitost a tím horizontem, nebo tím otočením té fotografie je opravdu podtržen ten grafický aspekt spíš než ten reálný aspekt. Dokonce já bych zkoušel, jestli tu fotografii, já to nebudu možná dělat, ale jestli tu fotografii úplně neotočit, jestli neskusit třeba ze zhora, aby to šlo, nebo úplně to rozbít, to, tu reálnou část. Tak, co tady? Tady si nejsem jistý, jestli se mě to líbí. Tohle to už je fotografie, kde ta grafická část, nebo ten grafický aspekt není tak výrazný, si myslím. Toto je nějaké městské, a říkejte tomu, jestli zátiší, nebo městská krajina, nebo městský detail, je mi to jedno, ale tady bych řekl, že by měl asi důraz být na to, aby to bylo zachované, to, že ta svislice, že má být svislá a tak dál. Ale na druhou stranu tady tím úhlem záběru a tím nakloněním se tady vytváří tady tenhle ten zajímavý prvek, kdy tady máme vlastně ten roh, ve kterém je situován ten hlavní objekt. Takže z toho kompozičního hlediska si myslím, že to je dobře zpracovaný snímek. Myslím si, že z toho kompozičního hlediska je to opravdu v pořádku, tak jak to je vyfocené. Možná tady z té pravé strany, že bych se nebál jít tady za ten komínaž. Ale takhle si myslím, že to je dobrý, že tady se vytváří fakt ten roh, proti kterému je tady ten kontrast, což si myslím, že je velice zajímavý prvek v tom snímku. Ale když vezmu v potaz tu scénu jako takovou, možná pokud bychom odstranili tu dlažbu, možná samozřejmě už třeba při fotografování nějak, ale možná kdybychom odstranili tu dlažbu, že s tím dokážeme pracovat možná o chlup líp a zlikvidujeme tam takové to uzemnění. Tady tuhle tu část, která jakoby říká, jak to vlastně, takový to, co nás vtáhne do té reality. Možná když zlikvidujeme tu zem, že to bude fungovat lépe. Ale nějak se mi to rozleželo. Původně jsem chtěl říct, že se mi to nelíbí, to použití, ale myslím si nakonec, že tím, že se tady vytváří tady toto, takže to funguje velice dobře. Klidně nějaký detail by mohl fungovat tady a jenom upozorňuji, dívejte se na tu fotografii, že můžu zazoomovat a vidím tam ty detaily a tak dál. Toto je fotografie, která je nahraná v dobré velikosti. Děkuji za to. Tak, co tady? Tady jsme přiblížení, toto nechcem, takhle to chcem. Zase, tady to je další věc, já jsem tady mluvil teďka hodně o té grafice, ale další věc, kterou ten křivý horizont dělá, pokud je to něco, co my chceme, aby fungovalo, tak jak jsme zvyklí, fyzikální zákony, tak jak jsme zvyklí to vnímat, a ono to tak nefunguje, tak to v lidech budí trošku takovou úzkost, nebo něco takového. No, takový pocit, že takhle to nemá být. A já si myslím, že tady tohle, ta atmosféra, by právě tady tenhle ten pocit by jí mohl prospět. Takže tady si myslím, že by to mohlo fungovat. Nevím, jestli bych nešel pro podtržení té atmosféry do něčeho trochu ještě dramatičtějšího. Jenom proto, aby se opravdu podtrhla ta, toto je takové jemné přece jenom. A možná bych šel do něčeho, aby, možná ne takhle ostrého, ale jenom se snažím ukázat ten efekt, aby to bylo dramatičtější ještě, aby to bylo fakt takové úplně přehnaně, ten skličující pocit, aby tam byl zastoupený výrazně. Tak napište, jestli se mnou souhlasíte nebo ne. Tady já si myslím, že fakt udělat z toho takový horor trošku by té fotografii prospělo. Takže před a po, řekněme, to je přehnaný možná, ale před a po. Na druhou stranu to před je takový zase takový chladný nemocniční sál téměř, takový, jo, takový jepšet,
mírný osvětlení. Tohle je takový hodně dramatický. Takže tady by mě to zajímalo, možná by se to rozleželo i mě. Tak, co tady? Tady máme krajinářskou fotografii. Pro mě tady toto je, není to ještě tak grafika, abych to obhájil, a tady tohle ten snímek bych raději viděl srovnaný. To znamená, raději bych to viděl takhle, myslím si, že by to bylo zajímavější, že tady tohle je o něčem trošku jiném než o té grafice, a radši bych to fotil, zaměřil bych se na tu krajinářskou fotografii jako takovou, a tady bych to asi nenakláněl. Toto bych asi nenakláněl. Tak, co pak máme tady? Máme tady křivý horizont. Tady zase si myslím, že jsme si úplně nesedli s tím, jak jsem zadával to zadání. Jo, to znamená, toto není úplně to, co jsem chtěl. Samozřejmě chápu tu linii a tak dál, chápu to zakřivení tady v tom skle, nicméně není to úplně to, co jsem chtěl. Je to takový přechytračení toho tématu, což je jako v pořádku, ale není to úplně to, co jsem chtěl, co se týče té fotografické reality. Tak, co tady? Tady máme křivou linii. Otázka je, co ta křivá linie tady má znázorňovat, protože mně ten pohled nepřijde jako nějaký, že bych chtěl podtrhnout sklíčenost nebo nějaké nevyvážení nebo něco takového, ale myslím si, že tady je to spíš, ten pohled je znuděný pro mě, takže tady mě to ne úplně funguje dohromady ty dvě myšlenky. No, vždycky by to mělo mít nějakou, proč jste to udělali, nejenom kvůli tomu zadání, klasika. Tak, co tady? Tady se mně moc nelíbí to, jak funguje tady ta spodní část té fotografie, když je to nakřivo. Protože tady mě najednou leze ta cesta, zase je tam taková kotva. Tohle vypadá spíš, já nemám problém s tou architektonickou částí, jo, tady s tím, to je v pořádku všechno. Ale tady ten spodek, tady tím, že to tady jakoby vylízá ven ta cesta z ničeho a ta tráva z ničeho, tak se mně to moc nelíbí, to, co to vytváří v té fotografii tady. Ten vršek si myslím, že dopadl velice dobře. A možná, kdybychom měli nějakou takovouhle fotografii, tak je to úplně v pohodě fotografie, ale tady s tím spodkem se mně to nelíbí. Tak, tady si myslím, že nejsme dostatečně nakřivo. Jo, tady si myslím, že to je tak, že když to někomu ukážete a on nebude vědět, že to bylo do fotografie křivý horizont nebo křivá fotografie nebo něco, tak si myslím, že si bude myslet, že to je mu křivě vyfocený, že to je omylem vyfocený takhle křivě, jo, protože to není dostatečně podtržený ten efekt. Zaprvé tam nemyslím si, že tady zase to použití z toho kreativního hlediska je nějak dramaticky skvělé, jako nemyslím si, že tady je to něco, co by fungovalo, co se týče náplně té fotografie. A tahle ten původní snímek je fakt málo na to, aby to nevypadalo, že to je omylem. Tak, tady tohle to třeba funguje, protože pokud by to bylo rovně, tak my ho tam nedostaneme celého. Takže tady je zapotřebí to vyfotit křivě, takže toto je takové znouze, ale funguje to. Nebo respektive ono to nefunguje, ale jinak to nejde. Rozumíte mi? Není to, pokud bychom to mohli vyfotit rovně, tak bychom to pravděpodobně vyfotili rovně. Ale abych tam toho panáčka dostal celého, aby zabíral rozumný prostor v tom snímku, tak ho musím dát z rohu do rohu. Kdybych ho dal narovno, tak to bude strašně statická ta fotografie. Takže tady to křivé použití je dobré vzhledem k tomu objektu a vedlejší efekt toho je, že mě vyjde křivý horizont, což mě absolutně nevadí. Tak, co tady? V té sportovní fotografii si myslím, že to klidně, že mě nevadí, jestli ten horizont jde nějak nebo nějak, pokud je tady takovýhle snímek. Možná, kdyby to bylo rovně, tak zase se trošku ukáže, jak je tady ta plošina křivá vůči té rovné hladině. Nicméně tady si myslím, že mě až tak nevadí, když to jde po směru toho paningu jakoby, a je to celé nakřivo. Myslím si, že mi to nevadí. Tak, tady
linie horizontu tady asi nenajdu, takže tady zase jsme se úplně nechytli a spíše zase takové to lehce obcházení toho zadání. Respektive tak, jak já jsem to myslel, je možné, že jsme si prostě nerozuměli. Tak, co pak tady? Možná až do jiného týdne taky. Občas se to stane, že se tam vloudí nějaký snímek. Co tady máme? Zase, grafická záležitost, takže ty linie obíhají nějakým směrem. Mně se tady toho to líbí. Já si myslím, že to je dobré použití toho, že svisle nemusí být svisle a že se nám to ubírá k horizontu, když tady uděláme z těch linií, pak najdeme podle nich horizont, tak on bude opravdu nakřivo. Já si myslím, že tady toho to funguje dobře tady u tohohle typu snímku. Znáte mě, já mám rád ten kontrast. Tak, co tady? Tady taky. Vzhledem k tomu, že to je fotografie architektury, tak si myslím, že ta snese tady tyhle věci. Pokud je to tady tenhle ten moderní styl, řekněme, že u nějakého kostela nebo něčeho takového by to možná nefungovalo, nebo u hradu, možná, neříkám, že vždycky, nicméně řekl bych, že tady u takovéhleho typu architektury to funguje dobře. Že si myslím, že tady to dává smysl to prostě naklopit, dostat do toho dynamiku, takové to moderní záležitosti můžou fungovat. Líbí se mi ta rozmazaná obloha, která tomu pomáhá. Je otázka, jestli tady nezabít ty kytky. Jo? Kdyby mě na té fotce moc záleželo, jestli tohle to nezlikvidovat. Jo, a moderní, samozřejmě myslím, že to není středověké, nemyslím, že to je 2000+. Tak, co tady? Tady tohoto si taky myslím, že by do určité míry mohlo být validní. Otázka je, jestli ta země není... Víte co? Ne. Zem tam necháme, akorát to uděláme možná tak, aby to začínalo a končilo zemí, ten snímek. To znamená něco možná tady takovéhleho. Já bych si s tím asi ještě pohrál při focení. Jo? Myslím si, že ten nápad tam je, že to provedení na křivo by mohlo fungovat tady v takovém tom rozmázlém stylu fotografie, ale ještě bych si pohrál s tím, jak moc místa chci, aby ta zem zabírala a jak chci, aby byla nakloněná a tak dál. Jo? Tady tohle s tím bych ještě pracoval. Jo, no je možné, že by fungovalo něco tady takovéhleho, je možné, že by to fungovalo trošku jinak ještě, ale s tím bych ještě pracoval. Tak, co tady? Tady já se bojím, že to rovné by se mi asi líbilo víc, než to křivé. Jo. Tady tohle by se mně líbilo, kdyby ten strom rostl svisle nahoru, ale tím, že neroste, tak je vidět, že to je pokřivené a i když je to taková hodně grafická záležitost, tak to, že ten strom, kdyby rostl nahoru, tak je to o něčem jiném úplně, jo? Kdyby to byla křivá stráň, řekněme, tak bych to vzal všema deseti, ale kvůli tady tomu, já si myslím, že tady je to lepší, když je to takhle, anebo z toho udělat úplně zase nefotografii, tím, že to nahneme hodně, jo? Ale to se mě tady nehodí ten ořez. Takže já bych tady možná preferoval tu variantu, která bude říkat, že zkoušíme tady takovýhle snímek. A bacha na fleky na senzoru. Vyčistěte si objektiv nebo si vyčistěte senzor. Tady máme flek a samozřejmě tady, který teďka nebudu se ho tady zbavovat přes ty větvičky, ale máme tady velké dva flíčky, možná ještě nějaký další. Jo. S vámi se podívám jenom. Tady je jeden a tady je druhý. Velikánský. Tak, pojďme dál, nebudeme tady zůstávat příliš dlouho. Něco takovéhleho si myslím, že jsou velice vtipné fotky do rodinného alba. Jo? Tohle to samozřejmě má nějaký technický nedostatky, tady máme velké přepaly v té fotce a tak dál. Ale tady tohle to si myslím, že můžou být dobré fotky do prostě rodinného alba, který když se zaměříte třeba na každé foto dovolené, uděláte něco takového nebo na každém výletu, tak z toho pak vznikne takový velký, hezký, zajímavý cyklus. Jo, tady ta fotografie, teda ještě chybí pár technických věcí, jo, to je celkové určitě, ale ten nápad, řekněme, je dobrý, využijte ho akorát nějak lépe trošku. Čistší pozadí a tak dále. Tak, co tady? Co tady je
důvod toho naklopení, řekněme, jo. Zase nějaký pocit z rychlosti to tam nedodá, nějakou dynamiku, nějaký ten pocit té úzkosti nebo něco takového, prostě jo, to, co víme, že takhle to nemá být, taky úplně ne. Takže tady já s tím použitím zase nesouhlasím. Tak, o tom sportu už jsem jednou mluvil, tady je pro mě důležitý opravdu tady tahle ta část. Nechtěl bych to asi mít nějak jako divoce to přetáčet, ale v tomhle okamžiku je pro mě důležitá tahle část. A tady, tím, že tady není vidět nějaká ta linie hoří. Pokud by tady byl už konec a byl tady břeh toho rybníku a mraky a ty šli lehonce do kopce, tak by mě to vadilo. Dokud je to utopené v té vodě, ten horizont křivý, tak je mě to úplně jedno. No, pokud tam není velice podobný snímek, možná bych řekl lepší snad než to, co jsme měli předtím. Jo, tady si myslím, že to vyšlo velice, velice dobře a toto naklopení tady dává tomu opravdu tu atmosféru správnou. Co pak tady? Já bych tady to srovnával. Tady já bych byl pro to mít tu fotografii rovnou. No, tady si nemyslím, že to naklopení zase tomu něco přidá. Kdyby to bylo v noci, byla tady lampička, co svítí a byl to záměr, jako je tady tenhle ten, tak s tím nemám problém. Ale takhle prázdná ta ulice bych to nesklápil. Tak, tohle je zajímavá věc. Protože tady ten strom roste křivě, ale pro nás je důležitý ten strom a ne to okolí. Toto si myslím, že je dobře zvolený objekt na tenhle typ snímku. Tady si myslím, že to je dobrý, protože všem je jasné, jak je to v reálu, ale ten strom je pro nás důležitý a my ho chceme mít svisle a je to taková fakt hra na to, jako jak by to vypadalo, kdyby ten strom... Jo, toto si myslím, že funguje dobře. Dobré zpracování. Tady máme zase takový trošku kreativnější přístup, tady já si myslím, že to je fajn, nevadí mě určitě to, že to se ztrácí v černé tady v některých místech, myslím si, že to jako mě tady o nic neubírá, možná kdyby tam byly vidět ty detaily těch kamenů, ještě ne takhle, toto samozřejmě už je nešťastný, ale možná by tam mohly být vidět trošku víc, než jak to bylo původně, jo, a tady už mě se to hodně ztrácí, ale možná něco tady takovýhleho, možná ne, možná, že tady tahle strana asi tak, jak je teď, tady tahle strana možná ještě lehce stáhnout, jo, ale to jsou lokální úpravy, které asi bych se tam nějakým způsobem s tím vyhrál, nicméně, pojďme se tou v té původní fotografii, a tady bych lehce, řekněme, to prosvětlil, a to udělám. Mě to nedá, ať si tak to vypadá, ať vás nešidím. Si fakt myslím, že tady, když to bude o chlup otevřenější, že to bude vypadat lépe. Ne, tak moc, něco jenom fakt trošku, jenom něco tady takovýhleho třeba. Tak, nicméně tady toho z toho zase, myslím si, že tady je úplně irrelevantní, jaká je ta linie horizontu, myslím si, že tady toho z toho je dobrý použití. Jo, možná bych tady něco, nějaký objekt bych tam položil ještě. Tak, co tady? Čistá grafika. Je otázka, jestli tady by to nebylo zajímavější, kdyby to bylo rovně, ale takhle mě to vůbec nevadí. Jo, myslím si, že to je zase, že to rozbíjí tu realitu natolik, že se zajímám spíš o ty tvary, o ty, než abych zjišťoval, co to vlastně je, jestli je to most, nebo tunel, nebo co to je, jestli to jsou koleje, jestli to je něco. Ne. Zajímá mě ten tvar, který to vytváří. Myslím, že to je dobrý a je to natočený. Všimněte si, že to je natočené opravdu hodně. To je přes 45 stupňů. Tak, co pak tady? Zase, tady mě horizont, tím, že je to pohled nahoru, tak mě horizont v podstatě nezajímá. Jo? Stejně tak, jako u toho stromu, který tam byl předtím. Tím, že tady není vidět zem, nemám tady tu kotvu, tak je mi to jedno. Tak, co tady? Toto je zajímavá varianta a já bych zase tady volil radši tu fotku, já to už nebudu rovnat víc, protože mě se tam pak, už to ořízne hodně, jo, já bych radši volil něco tady takovéhleho, než tu křivou asi. Já si myslím, že ta křivost tady fakt tomu nepomáhá, myslím si, že tady vyfotit normální snímek, jako v úvozovkách normální snímek s rovným horizontem nebo se správným horizontem, by bylo lepší, než fotit tady takovouhle křivou záležitost. Jo, vždycky by to mělo mít nějaký důvod, proč to tam chcete, proč by tam měl být ten křivý horizont. Co to té fotografii dává? Pokud nic, tak foťme normálně.
Stejně tak tady. Já si myslím, že tady tohle by se mi víc líbilo, kdyby to bylo normálně. Bohužel já tím ořezem tady samozřejmě to zabiju, tu snímek. Ale myslím si, že tady to by byla super fotka, kdyby byla vyfocená vodorovně. No. Tohle není nějak špatný nebo něco, ale možná tam není důvod. Co to přidává tady to samozřejmě, takže toto, a to si myslím, že si autor pohlídal velice dobře, že ten horizont jde fakt z rohu do rohu tady, takže to vytváří, ten snímek to tak příjemně rozděluje. Tady máme výraznou linii, sluníčko proti lodi, o dva objekty, ten snímek je velice dobře vizuálně vyvážený. Ale kdybych to rozdělil tak, že bych měl ten horizont rovně a měl loď tady a sluníčko by mě zůstalo tady. Tady bych měl pak takové dvě prázdné čtvrtiny, ale tyhle zase by to bylo vyvážené ten snímek, jo? Co se týče toho sezení na nějakém klínku. Takže já si myslím, že tady já bych to fotil asi na rovinu. Tak, tady tohle to by nemuselo být špatný, tady z toho lehkého nahnutí na lehčího nahnutí. Těžko říct, tady s tím by se asi, ještě bych s tím možná zkoušel pracovat, možná větší podhled, protože tam pak, když to je rovně, tak je to, působí to staticky. Zatímco když to je, jo, toto je hodně statický snímek, toto je dynamičtější přece jenom, ale možná nějaké širší ohnisko, které by vzalo víc toho okolí, by mohlo prospět, protože by to, řekněme, že najednou ta rovina toho horizontu by byla lhostejná, protože bychom měli pokřivené to okolí tou perspektivou toho širokého ohniska. Takže možná něco takového, co tady. Je to čistě na grafiku útok, ale já si myslím, že ta vnitřní fotka by byla lepší, než když je to tady takhle s těmi rožky. Myslím si, že ty rožky tomu nic moc jako nepřidali. Myslím si, že ten vnitřek je zajímavější sám o sobě. Tak, co pak tady? Zase nemám problém tady u takovéhohle typu snímků přes to rameno a tak dále, když je to nakřivo lehce. No, myslím si, že tady mě to taky nutně nevadí. Co já bych možná tady u téhle fotky udělal, že bych šel ještě víc dovnitř, to znamená zachovat si to tady tenhle ten pohled, ale možná ukázat víc tady z té tváře, to znamená jít víc jakoby do toho snímku, ale tady u takového typu fotografií mě nevadí, když je to křivě. Nemuselo by být, možná by to fungovalo i normálně, ale nevadí mi, když je to křivě, tady ty reportáže. A pak jde o to, aby ty snímky v té sérii byly podobné nějakým způsobem, aby tam nebyl jeden křivě, to by asi nebylo ku prospěchu věci. Co pak máme tady? Stíny, jo, bacha tady na tyhle rožky samozřejmě u fotek. Takže já bych to nějak oříznul lehce. Tady je mě taky jedno, jo, tady já horizont nevidím v podstatě, takže tady je mě jedno, jestli tam nějaký je, nebo jestli je křivě, nebo jestli je zhůru nohama. Nevadí mi to. Tak, toto si nemyslím, že je špatně. Jo, tady samozřejmě já to chci nějak, tady ten rožek. Myslím si, že to je v pohodě. Tady toto si myslím, že je dobrý použití. Můj názor. Myslím si, že to dává smysl. Samozřejmě svislé by to bylo pak něco takovýhleho, což by zase přišlo část o tu dynamiku. A my tady, nám je jasný, co se tady odehrává a že to je prostě detail té architektury. O tom už jsme mluvili, o té architektuře. Takže tady nemám problém. Stejně tak tady nemám problém. Tohle to je pro mě stejný jak ten sport. Jo, to znamená, mně jde o to dostat tam toho člověka a pokud to vyloženě není nějaký rušivý těsně kolem okraje nebo tam nejsou diváci, kteří by byli zůru nohama nebo něco takového, tak je mi to jedno a toto je pro mě důležitější zachytit tu dynamiku tady toho pohybu, než aby tady bylo něco rovně. Jo, naopak, já možná nechci nic rovně tam, já nechci, aby to byla zase sterilní svislá fotka, já chci, aby to bylo dynamický, takže tady dobré použití. Co pak tady máme? Panáčka. Co když to uděláme rovně tady? Tady já si myslím, že tu dynamiku nutně nepotřebuju a na to, aby to bylo takovýto sklíčení, tak si myslím, že to je málo, ta křivost.
Já bych tady možná to fotil samozřejmě tak, abych to mohl oříznout pak patřičně, abych tady neřezal do klobouku a do nohy a tak, ale možná bych to fotil rovně, anebo bych to nakláněl jenom o chlup víc, jenom aby to bylo ještě víc, aby to bylo fakt takové to z té rodiny těch fotek, co nám jdou proti srsti trošku. Tak, tady máme zase variantu šikmá linie v svahu a kopec, který roste nahoru. Mně se to líbí. Co tady se mně hodně líbí, je barevnost toho snímku. Tady jsou, to je prostě hezká barevnost. V podstatě dvoubarevný snímek a ta modrá funguje hezky, si myslím. Toto si myslím, že dopadlo velice, velice dobře. Jo, tady si myslím, že to je fakt hezká varianta. I s tou modrou, která je tady takové té trošku jako do zelena laděná. Jo, že to není taková ta nebeská modrá, ale je to taková lehce do zelena. Myslím, že tady ty dvě barvy jdou hezky proti sobě. Ale to nebylo v horizontu, já vím. Tak, co tady? Toto, pokud to budeme brát jako čistě zase takovou tu grafickou záležitost, tak pojďme na to. Jo, myslím si, že tady to může být určitě takhle, tady takové ty detaily můžou fungovat i takhle pokřiveně. Jo. Tam je důležitý, aby to fakt bylo, aby to bylo o té grafice, to znamená možná, jestli se nezbavit tady toho okapu, on ten okap sám o sobě tady proti tomu pozadí je jako zajímavý objekt, jenom tak, když jsme u toho, ale to je celkem sexy, ale, pardon, ale otázka je, jestli z toho třeba neudělat úplně siluetu, jo, třeba něco tady takovéhleho, úplně extrém a tím pádem se rozbije jakoby ta realita a vznikne z toho fakt grafická záležitost. Jo, možná, že tady by se mně líbilo opravdu to vytáhnout. Samozřejmě zase lepší to dělat na RAVu, ne na JPEGu, který má 900x500. Jo, je lepší to s tím pracovat nějak rozumně i. Tak, co pak máme tady? Tady si nemyslím, že to použití se mně líbí. Protože toto je prostě pro mě krajinářská fotka, ať už je to městská krajina nebo krajina. A tady já bych chtěl, aby to bylo srovnané, aby to byla hezká krajina. Jo? Tady z toho grafiku nikdy neudělám, tady prostě na první pohled je jasný, co to je, o co se jedná a tady já si nemyslím, že mě to tam přidává třeba dynamiku, nebo že by to, tady nechci volat ten pocit z úzkosti. Jo? Tady tohle je spíš o tom kráse toho výhledu a ta krása toho výhledu by měla být precizní. Je to trošku jak tohle, až na to, že tohle je jaký víc grafičtější, ale jinak tady si asi myslím, že bych to nechal hezky srovnáno. Co tady? Tady zase, když je to architektura pohled nahoru, tak je mně jedno, jak vypadá horizont pod tím. Jo? Pokud je to nějaký detail té budovy, tady takovejhle, tak je mně úplně lhostejný, co se děje s horizontem. Tady mě to není lhostejný, co se děje s horizontem. Jo? Toto je v podstatě velice podobný snímek pro mě. Tematicky je to prostě nějaká městská krajina. Ta křivost mě tady nic nepřidává do toho fotografie. Tady máme křivost, tady tohle by mělo být svislý a není to svislý. A tady to podtrhuje, řekněme, tu úzkost nebo tu emoci, prostě, kterou se mě to snaží dát ta fotka. Takže tady za mě to funguje velice dobře. Jenom jednu věc, jestli můžu zase odbočit na chvilku. Přemýšlel bych, jestli tady tuhle ruku nezesvětlit lehce. Protože ona tím, jak je ve stínu schovaná, tak je tady pak velký rozdíl mezi těma pleťovkama tady téhle části těla a téhle části těla. A ono to působí občas na některých fotkách tak nesourodě. Možná, že jenom lehce zesvětlit tu ruku by... Možná i dokonce jenom, když vytáhneme ty stíny. Možná ne. Jo, jenom lehonce zesvětlit, prosvětlit tu ruku, ať je tonálně blíž tomu zbytku těla, ať to nevypadá, že ta ruka tam nemá co dělat, samozřejmě zase pečlivě, jo, toto je výrazně jiná ta ruka pak. A přitahuje to trošku pozornost, protože tady je pak velký kontrast, a my jsme tu pozornost chtěli spíš směřovat asi na tu tvář. No, ale jinak jako hezká fotka a velice emotivní a to lehký pootočení podporuje tu emoci, podle mě. Tak, tady máme podobný snímek, jak jsem o tom mluvil už, prostě ty stíny. Dokud jsou tam jenom ty stíny, jako tam není ten horizont jako takový, tak je mě to celkem jedno. Jo? Tady už mě leze, já bych možná tady tohle, ty budovy ořízl ze zhora a nechal bych to jenom na velbloudech a pak je mě to úplně jedno, co se tam děje s rovností nebo s horizontem. Tak,
Tady je to už zase jednou, máme takovou tu chodbu zbíhající se linie, je tam nějaká lidská postava. Může být, tady je i nějaká práce s barevností, já přemýšlím, jestli bych to nenaklopil ještě o chlup. Ještě o chlup, já tady už nemůžu, protože se dostanu s tím ořezem pryč, jo. Já bych to možná ještě o chlup naklopil, a jestli tady tohle je figurant, tak možná bych ho postavil o chlup dál. Možná ne tady dopředu, ale možná až o chloupek víc dozadu. Tak, co tady? Chcem to tady křivě? Ukažte, jestli chcem. Já nevím. Rozumím tomu záměru. Ta fotka se mně líbí. Když ne, teďka ignoruju tu křivost. Ta fotka si myslím, že není špatná vůbec. Jo, tady ty linie, hezký hvězdičky, barevnost dobrá. Myslím, že to není špatná fotka. Byla by lepší, kdyby to bylo chycený svisle všechno. My tady máme jednu výraznou linii samozřejmě, která to jakoby uzemňuje. Já si myslím, že by mě to nevadilo, pokud, je tam jedno velké pokud. Já si myslím, že by mě to nevadilo v okamžiku, kdyby... Kdybych vzal tohle je vlak, který projíždí, to je jedno, ať už na kteroukoliv stranu. Já bych vzal externí blesk, tady bych si ho položil, namířil na ten vlak a odpálil ho na buď přední nebo zadní lamelu podle toho, jak se ten vlak pohybuje. A osvítil bych tady ten vlak tady. Tady bych zachytil ještě... Vypadalo by to úplně stejně, až na to, že tady v téhle té části by byl buď osvícený ten zadní vagón, nebo osvícená ta lokomotiva. Přijde na to, jak to projelo to světlo. Jo, to znamená, to, co tady projelo a vytvořilo nám to tady tenhle ten pruh světelný, tak já bych tady osvítil, ať se mě to semka dostane, a tím bych zbořil tu potřebu. Myslím si, že pak by to bylo lepší to naklonění. Takhle jak to je, tak já tady nemám moc čeho se chytnout a chytám se až vlastně tady téhle z té části očima a tam už trochu je to už takový ten pohled do dálky jakoby. No. Takže já proto, abych odpoutal pozornost tady od té části, tak možná semka bych si tam osvětlil blesčíkem, buď schovaným tady za popelnici nebo tady mimo záběr ten vlak. Je to dobře do toho prostě prásknout bleskem normálně a pak jinak exponovat dál. On tady zmrazí jakoby ten pohyb a ten snímek se dokončí stejně, jak se dokončil. Hezky o tom psal někdo. Kelby o tom psal hezky tady takovýhle postup v jedné knize. Přední, zadní lamelu. Tak, co tady? Detail architektury, pojďme rovnou dál, protože o tom jsem už mluvil několikrát. Nemám s tím jakýkoliv problém, pokud to vnitřně dává smysl. Tady já si myslím... Je to dobrý, ta grafika tam je, ale já si myslím, že tady tohle by byla strašně hezká fotka i rovně. Jo? Nemyslím si, že tady je potřeba to naklánět. Já to tam vidím, rozumím tomu, proč to tak je, ale je to fakt jako velice graficky hezký, rozdělený do plánů jednoduchých a tak dál, ale já si myslím, že tady tohle by dopadlo zatraceně dobře, i kdyby to bylo vyfocený jakoby zase v úvozovkách správně. Tak, zase jednou architektura. Zase jednou je mi to celkem jedno, jak je to vyfocený. Tady ale se nebavím o tom, že by byl nějak nutně křivej horizont nebo něco, protože ta svislice středová je opravdu... Tady je to perspektiva, to, že se to zbíhá, tak je vytvořený perspektivou. Nebudu tady ukazovat. Nebudu ukazovat tu linii svislo. No, protože tam pak jde o to, aby tady třeba tady nějaká linie tady v podstatě někde svislice. Takže ono to tak je, ale... Ta perspektiva to deformuje samozřejmě, takže ne úplně ten křivý horizont. Toto je dobrý nápad, jo, a toto si myslím, že je velice dobrý nápad. Zase, vezmeme něco, co nám dává smysl, i když je to obrát, je něco jak s tím stromem, tady to si myslím, že je ještě o kus lepší. Protože prostě šplhání na tyči je jasný, jo, a toto si myslím, že je velice dobrý nápad a velice hezký provedení. Velice kreativně, hezky použité naklopení horizontu.
Jo, a jdem rovnou o 90, jako ostře. Když už, tak už. Co tady? Nemám s tím problém nutně, nebo neměl bych s tím problém. Možná, kdyby tady byly dramatičtější mraky vyfocené, třeba tak, jak byly... My jsme tady měli jednu fotografii, já ji nebudu hledat. Byla tam taková ta fotografie, kdy ty mraky opravdu byly rozmázlé. Možná, kdyby tady byly dramatičtější mraky, že by to bylo o chlup zajímavější. Možná... Možná. Jo. Když přidáme kontrast, akorát to celý zesvětlím lehce, jestli se tam třeba nedostaneme, jo, něco takový, trošku ten histogram roztáhnout. Ne moc, já chápu, že to je laděný spíš do takové té jako opuštěná, takový ten černobylovský trošku, jo, takový ten hororový lehce, nebo rozumíme si, do takové té nálady, ale možná fakt ty mraky, kdyby byly dramatičtější, to je příliš, to je, když to vidím, tak je to příliš mnoho, ale lehounce tady, kdyby tam bylo víc té kresby, tak si myslím, že by to bylo ku prospěchu věci. Zase, pokud je to detail, tak tam ten horizont nehraje až tak moc roli. On tady je naznačený, ale v tom detailu je mě to opravdu lhostejné. A tady by se mi strašně líbila nějaká postava, ale i bez té postavy zase sklíčenost, jo, působí to na vás hodně, hodně jako... Člověk je nesvůj, když to vidí. A upřímně, takhle nejsem tak nesvůj. Jo, toto je výrazně, toto je horší pro mě se na tohle dívat. A používá se to, já myslím, že se to i v hororech používá, že se ta kamera občas naklápí prostě v okamžiku, kdy je tam nějaký záběr opravdu na nějaké dveře třeba, je to často, a ta kamera se naklápí, aby to právě vytvořilo takový ten, takhle to nemá být. Takže já si myslím, že spousta z vás to použila dobře, s některými jsem si možná nerozuměl u těch detailů, tam si myslím, že je to irrelevantní, tam jde o ten detail a to, kde se mě potkává horizont, je celkem jedno. Nicméně někteří z vás to použili opravdu velice dobrým způsobem a já jsem čekal, že to bude horší. Já jsem upřímně jsem čekal, že křivý horizont bude peklo, ale nakonec je to všechno v pohodě a já se těším zase příště, mějte se krásně.